Pána Ježíše Krista, pro nás narozeného, láskou s vámi a spolehnutí svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I se mnou. Víte všichni, o půl po svaté noci, chceme se ponořit do tajemství, velikého tajemství, které nám přináší pokoj, světlo a radost. Připravme své srdce, aby tam bylo místo, kam světlo zvláštního tajemství pronikne a rozradostní nás, přinese nám novou životní sílu. A taky obnovme úmysl se pouze s Bohem, kde tu je církvem. Vyznávám se všemohoucí Bohu a vám všem, že často řeším myšlením slovy i skutky a nekonám, co mám konat, jako má vina, má veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny nadzemí a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě mohla přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, říkaj nám odpust a doveď nás do života věčného. Amen. Dáváš mnoho jásotu,
zvětšuješ radost. Veselí se před tebou, jako se jásá ožním, jako plesají ti, kdo se dělí o kořist. Nebo ti ho, kterého tížilo, můj najlepší a podec jeho otrokáře si zlomil jako zabitelský dům. Hle, dítě se nám narodilo, syn je nám dán. Vládu má na své rameni a dostane jméno podivuhodný rádce, mocný Bůh, věčný otec, kníže pokoje. Jeho vladařství vzroste a pokoje nebude konci. Bude vládnout na Davidově trůně v jeho království, aby je upevnil a utvrdil právem a spravedlností od tohoto času až na věky. Způsobí to horlivost Hospodina zástupů. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Jenomže
jak říkala Marie Třebejkově Fiorentině. Víte, každý člověk má v sobě cosi neviditelného. Můžeme to nazvat naším středem, já, naším vítrem, naší duší. A ta se v nás s různou intenzitou ozývá. Projevuje se touhami nebo různými otázkami. Toužíme po štěstí, hledáme naději. Když nám chybí láska, tak jsme z toho celý nemocní. Pochopitelně, že nestojíme z rukama v kapsách a snažíme se udělat něco pro to, abychom byli šťastní. Hledáme někoho, kdo by nás měl rád. Chytáme se, kde jaké naděje. A když se najednou někdo objeví, třeba s volebním heslem ano, bude líp, tak do toho jdeme. Protože chceme, aby bylo líp. Je to v nás a Bohu. Ale ta naše duše pod hluboká je nenasytná. A my zjistíme po určitém čase, že to největší životní štěstí, které jsme si mysleli, že držíme za pačesí, tak zase tak veliký bude. Že ta láska, ze které jsme byli celý pav, má taky svoje limity. Že naděje, kterou nám někdo vléval do života, byla vlastně hrou ze slovy. A když se v takových chvílích zaposloucháme do ticha hlasu své duše, tak uslyšíme, jak ona říká, ale já chci pořádné a trvalé štěstí. Já toužím po lásce, která bude jistá a bezpodmínečná. Já chci pevně držet předmět své naděje. Tak máme v tu chvíli dvě možnosti. Buď své duši řekne, hele, sklapni, nic takového, o čem mluvíš a co chceš, tak to neexistuje. A nebo jí řekneme, to, o čem tak vychtivě toužíš a nedáš s tím pokoj, na to může dát odpověď jedině. A dnešní večer si připomínáme právě tu Boží odpověď, oslavujeme tu událost, kdy se projevila Boží dobrota, jak píše apoštol Pavel Titovi. A přišel k nám do bezprostřední blízkosti ten, který je věčný otec, kníže pokoje, jak je nazval prorok Izajáš, přišel, aby nám dal zažít opravdové štěstí, aby nám dal svou lásku, neutuchající naději, aby nám dal pokoj do srdce, světlo do srdce, aby nám dal všechno to, na co má naše duše náramný a pevný. Přišel, aby udělal to, co nemůže udělat nikdo na světě, aby nás osvobodil od zla, kterému říkáme přímo. A který prorok Izajáš, když slyšeli v prvním čtení, přirovnává ke jinku, které nás tíží. Bůh mohl zvolit různé způsoby, jak nám přijít, ale stal se člověkem, aby nám mohl být co nejblíž. Ale začíná odpít, rodí se na svět jako malé dítě. Karlo Karel řekl, že to udělal, abychom se ho nebáli. Myslím, že to udělal také proto, aby nám dal najevo, že si neklade žádné podmínky, že nám dává úplnou svobodu, že to nechává na nás, jestli ho přijmeme nebo ne. Co může takové malé dítě dělat? Tak akorát pláče nebo občas něco pouští do klidu. Ne. Ale jinak nemůže dělat nic. Nijak netlačí na klidu. Dává se nám zcela šance. Taky se říká, že si dítě nevybírá rodiče. Když se narodí, je mu úplně jedno, jestli táta je milionář nebo má 10 kriminálů za sebe. Prostě je to jeho táta a hotovo. Myslím, že Bůh přišel na svět jako malé dítě, aby nám ukázal, že si nevybírá nějaké oblíbence, ale že je mu drahý každý člověk, už má jakoukoliv minulost. Takže šanci u Boha má úplně každý, i my všichni tady jedeme dobré. A je už jen a jen na nás, co s tou šancí uděláme. A jestliže se rozhodneme pro Boha, jestliže se rozhodneme přijmout do svého života, a věřte mi, že ty naše duše potom nesmírně touží, tak pak ho musíme přijmout tak, jak se přijímá malé dítě. Když malé dítě přijde do rodiny, to je prostě revoluce.
Otcovství a mateřství nejde dělat jen tak na částečný úvazek. Dítěti je nutné přizpůsobit režim rodiny, její život. Najednou tu není nikdo důležitější než dítě. Musí se hodně věcí změnit, jinak by nepřežilo. Ale kdo je ochoten takto vyjít dítěti vstříc, zažije krásné lidské štěstí, nádhernou lidskou lásku, rysuje se před ním naděje, život má úplně jiné krávy. A podobně je tomu i s Bohem, když se pro něj rozhodne. Ale nejde to dělat jen tak trochu, občas. Musí to být naplno, jako s dítěm. Co pak následuje, o tom by se dalo dlouze povídat. Jen k tomu dodám, že Bůh není žádný troškař ani skrbník. Josef z Řebejkova filmu, když se rozhlédl kolem sebe, tak by to dítě na tenhle svět prostě neposlal. Bůh otec naopak, když se s láskou zahleděl na tenhle svět, tak k nám malého Ježíše poslal. A to je to největší štěstí, jakého se kdy lidstvu dostal. Amen.
Protože Otče, pokorně prosím, posvěť si duchem, které
stranou tělem a krví byl Syna našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, dal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Že s nimi budeme v tobě věčně žít
a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a mě je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, o všechny děti věků. Podle Spasitelova odkazu a podle božského učení odvažujeme se Thank you.
Kristova posvědčené, tělo Kristova odvrácené, krví Kristova odpojené, vodou Kristova odměněné, utíčení Kristova posvědčené. Josef z Řebejkova filmu, když se rozhlédl kolem sebe, tak by to dítě na tenhle svět prostě neposlal. Bůh Otec naopak, když se s láskou zahleděl na tenhle svět, tak k nám malého Ježíše poslal. A to je to největší štěstí, jakého se kdy lidstvu dostalo. Amen. Thank you.
dělat o vědění své církve. A ti přijmějte se s vámi, tak se vás si v této noci, kdy oslavujeme narození tvého syna, on se stal jedním z nás, jen jsme skrze něho spojeni s tebou a máme účast na tvém bohožství, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Dal svým učedníkům
a řekne tu. Vezměte a píte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, podejte na mou památku. Oh,
a žijeme v bezpečí před každým smrtem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuj vám svůj pokoj a dáma. Nehleďte ty na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a ve jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věku. Thank you.
oslavujeme narození našeho vykupitele a prosíme tě, nejen nás svátost jeho těla krve posiluje, abychom byli jeho věrnými učedníky a dosáhli věčného společenství s ním, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Já děkuji za pozornou účast, takže společně můžeme oslavit tuto velkou událost. Ty celý ještě 8 dní se trvá, ale chceme se co nejvíc lidí ponořit, taky celý týden. Chci taky děkovat zboru a škole, která nás doprovázela a pomohla lépe spočinout taky v tomto velkém tajemství. Tak co nejdéle jsme taky načerpáme, nejdéle se přetrváme, nejvíce načerpáme a komu si ještě vyprosme požehnání. Pán s vámi, i s tebou, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Nekonečně dobrotivý Bůh nám dal svého syna, světlo rozptylující temnoty světa, ať zažene také temnoty vašich srdcí a prozáří vás světlem své milosti. Amen. Bůh oznámil pastýřů v radostnosti o narození spasitele, ať také vás naplní radostí a učiní vás zvěstovateli svého evangelia. Amen. Boží syn se stoupil mezi nás, abychom skrze něho měli přístup k Bohu o Otci, ať vás skrze něho naplní svým pokojem, připočte vás společenství.